Kabelovou poruchu budeme hledat na klasickém čtyřžilovém kabelu veřejného osvětlení. K měření využijeme tester izolačního stavu a spojitosti MI410, vysokonapěťový tester izolace S1 1568, reflektometr pro předměření poruchy a pro zaměření trasy a plášťové poruchy lokátor s A-rámem. Nejprve si proměříme izolační stav žil vůči sobě. Zjistíme tak, zda je použitelný reflektometr pro zaměření mezižilové anomálie. Vidíme, že všechny žily mají vůči sobě snížený izolační stav v desítkách kiloohmů. Za druhé proměříme izolační stav jednotlivých žil vůči zemi, tedy zjistíme stav zemního spojení. Opět vidíme izolační stav všech žil proti zemi v řádu desítek kiloohmů. Tedy obě metody, jak reflektometr, tak kroková metoda by měly být použitelné. Nyní si prověříme spojitost dvou žil, na kterých budeme měřit reflektometrem. Tyto dvě žíly na konci kabelu zkratujeme. Na začátku připojíme tester spojitosti a vidíme, že tento kabelový pár není průchozí. Měříme odpor vyšší jak 100 ohmů. Připojíme reflektometr a vidíme zaměřenou anomálii, která má charakter otevřeného konce kabelu na 19,3 metrech. Nyní uděláme test zaměřené anomálie. Pokud by tato anomálie byl zaměřený konec kabelu, projevila by se po vyskratování konce kabelu změna v náměru. Viděli bychom křivku otočenou dolů, tedy zkrat na konci kabelu. Vidíme, že se náměr nezměnil, tedy zaměřená anomálie je sice otevřený konec, ale v 19,3 metrech. Nyní si kabel vytrasujeme. Použijeme systém Vivax VLOG Pro 2 s 10W tónovým generátorem. Přijímač lokátoru nás navádí nad hledanou trasu kabelu. Průběžně určujeme také hloubku uložení a signální odezvu. Červené šipky nás navádí nad kabel, modrý bar graf ukazuje maximum signálu a směrový kompas ukazuje směr kabelu. Zde v tomto místě již vidíme hluboký propad signálního proudu na necelé 2 mA. Je evidentní, že se nám značná část signálu ztratila do poruchy zemního spojení. K dopřesnění zemního spojení použijeme A-rám, krokovou sondu, kterou připojíme k přijímači lokátoru. Sledujeme ustálenou zelenou šipku dopředu, porucha je tedy před námi. Konstrukce A-rámu je z uhlíkových vláken. A-rám tedy můžete do země zašlápnout. Zde v tomto místě měření vidíme ustálenou červenou šipku zpět, tedy porucha je za námi. Na dlažbě vidíme nejednoznačné měření. Šipka přeskakuje, zelená, červená. To je způsobené vysokým odporem prostředí, na kterém měříme. Pro zlepšení podmínek stačí dlažbu lehce polít vodou. Šipka se nám ustálí červená, tedy porucha je za námi. I nadále postupujeme v měření stejně. Kabelová porucha je zaměřena na centimetr do prostřed krokové sondy. Výsledek si zaznačíme. Velice hrubě si změříme vzdálenost k místu, kde jsme poruchu určili krokovou metodou. Měřením izolačního stavu jsme zjistili, že je u kabelu snížen izolační stav, jak proti zemi, tak mezižilově. U vybraného páru jsme naměřili vysokou hodnotu spojitosti, která napovídala tomu, že je kabel přetržený. Reflektometr následně toto přerušení vybraných dvou žil potvrdil na 19 metrech od místa připojení. Nakonec jsme na 17,5 metrech poruchu přesně zaměřili krokovou sondou. Zde se nám potvrdilo zemní spojení. Protože nejsou vždy vlivem zvýšeného izolačního stavu vhodné podmínky pro použití reflektometrie či krokové metody, doporučuje se izolační stav mezižilově či vůči zemi upravit tak, aby byla porucha jednou nebo druhou metodou dohledatelná. Zde můžeme využít vysokonapěťový zdroj 5, 10 nebo 15 kV.
Metoda propalování je natolik šetrná, že dojde pouze k snížení izolačního stavu na vybrané žíle či žilách, na které přivedeme zvolené napětí.